Evropské finance na romské asistenty, psychologi do škol, asistenty prevence kriminality a mnohé další přinese v Vsetínu schválený strategický plán sociálního začleňování. Město může získat až 130 milionů korun. Je to takový, jak říkám, klíč k tomu, aby jsme otevřeli dveře k těm evropským finančním prostředkům a ty použili na tu situaci, kterou tady ve městě máme, na ty věci, které chceme řešit, co se týká sociálního začleňování. Protože jinak ty věci mnohdy musí město řešit, stát nám na toto finanční prostředky nedává, takže potom bychom si museli některé věci hradit ze svého, což je v tuto chvíli jakoby škoda v tom smyslu, že řešíme mnohdy některé věci i za ten stát. K schvalovanému dokumentu se vyjádřili někteří zastupitelé. Tak otázkou je, že bychom se obecně vyjádřili k tomu strategickému plánu velmi opatrně, protože tam nevidíme zásadní řešení problému a to jsou dluhy těch klientů, protože samozřejmě pokud člověk nemá motivaci pracovat, protože v okamžiku, kdy získá mzdu nebo respektive odměnu za svou práci a sáhne mu na ní exekutor, tak je výhodnější být na sociálních dávkách a to si myslím, že není vůbec motivační. To je jedna věc, která nám vadila. A mě osobně vadí taky to, že v současné době se ten strategický plán trošku podrobněji nezabývá, jak udržet žáky ve středním vzdělávání. No, já mám výhrady. A nechci říct výhrady, mám prostě nějaké připomínky, které si myslím, že se dají selským rozumem odvodit. Vím, že na tom pracoval jako tým lidí a tu práci nechci zpochybňovat, nicméně si domnívám, že pokud tam opravdu není zapracováno například návaznost na střední školství, na střední školy, na učňovské školství, pokud jsou tam věci, kdy není úplně přesně uvedeno, že to nezamoří v vozovkách, teď to nechci brát jako špatně, jenom jednu školu, aby jsme nedopadli jakoby ve Valašském Meziříčí na Masarykově škole základní, kdy prostě ta vozovka majorita do té školy nechce chodit, tak proto jsem na to upozornil, protože si myslím, že to je o práci nejenom jakoby s těmi lidmi, kteří jsou sociálně vyloučení, ale i s lidmi, kteří sociální vyloučení nejsou, nicméně těmi záležitostmi, které se tady dějí ve společnosti, časem můžou být. Plán je na 3 roky, stanovuje cíle, které chce město vyřešit. Nyní vznikne pracovní skupina pro jeho realizaci. Bude mít v kompetenci právě schvalovat ty projektové žádosti a bude dohlížet na to, aby ty předkládané projektové žádosti byly v souladu se strategickým plánem a tak nějak jakoby budou informovat i nás, protože i agentura vlastně k těm projektovým žádostem dává souhlas, že jsou v souladu se strategickým plánem, tak i nám bude dávat takový podnět k tomu, že opravdu je to v pořádku a že opravdu se ta opatření naplňují tak, jak bylo stanoveno a jak bylo předjednáno na těch jednotlivých pracovních skupinách. Strategický plán sociálního začleňování schválili zastupitelé města Vsetín 19. června na svém zasedání.